Krásný vánoční čas, milí diváci. Rok 2014 se nám chýlí ke konci a proto přicházíme s krátkou rekapitulací. Od začátku nové éry Mohelnické televize jsme vám nabídli více než 150 reportáží, které oslovily přes 10 000 diváků, za což vám moc děkujeme. A co nového vám v následujícím roce nabídneme? Například vás seznámíme s novými radními, nebo vám představíme sporty, které si v Mohelnici můžete vyzkoušet. Ano, a jak jste si jistě všimli, začali jsme badmintonem. Vraťme se ale k předvánočnímu času. Svá přání vám posílají pan starosta Pavel Kuba a paní místostarostka Jana Kubíčková. Vážení spoluobčané, blíží se čas vánoční a blíží se nám konec roku 2014 a rád bych vám za zastupitele vedení města, zaměstnance městského úřadu rád popřál vše nejlepší do nového roku 2015 a šťastné prožití svátku vánočních. Takže i já bych se ráda připojila k panu starostovi a popřála bych vám krásné a klidné strávení svátku vánočních. Ráda bych popřála i svým kolegům ze zastupitelstva za příjemnou atmosféru, která byla na úvodních jednáních zastupitelstva. A do nového roku 2015 bychom vám rádi za celé město popřáli hlavně hodně zdraví, štěstí, lásky a těšíme se na další setkání s vámi. No a já, když teda to pronesla tak pěkně, ano, tak jsem si dovolil tady nachystat na přípitek čistou vodu. Hodně zdraví, štěstí. Hodně zdraví. Děkujeme za přání panu starostovi a paní místostarostce. I my bychom se teď s přáním rádi připojili. Milí diváci, přeji vám krásné a pohodové prožití vánočních svátků a dětem bohatého Ježíška, jenž nadělí všechny dárky, které si děti přejí. A já bych si přál, abyste Vánoce strávili s lidmi, kteří jsou vám blízcí a které máte rádi. Já vám přeji šťastný, úspěšný a úsměvem prozářený rok 2015, plný pohody, klidu, ale hlavně zdraví, které vás v příštím roce bude provázet. Jak řekl Jiří Žáček, smích léčí jen ty, kteří se umějí smát, a proto věřím, že v následujícím roce najdete aspoň chvíli, kdy se pořádně zasmějete, protože smích je kořením života. Zkrátka vám do roku 2015 přejeme jen to dobré a to špatné, ať zůstane za dveřmi roku 2014. Mějte se krásně, milí diváci, a v roce 2015 se opět na vás těšíme. Na viděnou.